tak nejsme jmenovali The Connectors, to bylo podle básničky od Jima Morrisona, on má takovou básničku The Connectors. A pak jsme zjistili teda, že jedna kapela už taká v Británii existuje, tak jsme si řekli, že bychom se měli jako odlišit, že hlavně ne kvůli tomu, že by nás třeba někdo mohl žalovat, ale když někdo bude třeba někde hledat na internetu, ať se ti nesplete s někým jiným. Tak jako ono to má, má to trošku logické odůvodnění, že má. Jsme chtěli nechat ten connection, ten connect něco s tím spojením, že prostě bude to ty connection. Ale bychom taková ta páskové generace, kde si přetáčili ty kazety, že no. Nahrávali v kazetáku, tak jsme si řekli, že by to prostě fakt. A hlavně naše první takový demo nahrávky jsme si dělali my jako sami. Dá se říct, prostě sami bez nějakého producenta a studia, že proto jsme indíčko teda asi tak trošku. Tak prostě jsme jako nahráli na pásky, takže máme prostě nějakých, já nevím, 40 pásek, což se stane slavný. A ani jednou, co jsme my se nikomu neprodali, ne? Takže co hrám? Tak hrám, dá se říct, takový indie rock, špinavý indie rock, kytarovky, tvrdší basa, kytara. Hodně reverbu, spíš tyhle duší. No, melodický. Někde melodický, někde také akordové, jak kde. Jedno akordové, to fakt. To asi budou ti zvukaře, ne, většinou. Já no. Když je na ono zvuk, tak se ti ani pak už taky tak celý nasere, že se ti pak ani chce hrát skoro. Nebo asi to už máš zahrány, že? Pak se ti nechce hrát potom, když se chceš vrátit na ty koncerty, no tak. A tak i docela naprd zážitky jsou, víš co, když si řekneš kapela, tak si ti představíš, jak má jenom prachy a jenom hrajou pořád a tak, ale opravdu vlastně většinu času teda byš někde na cestách, nebo tam táháš ty krabice, obrovské ty komba, a ti pak spadne na nohu nějaký buben. A... tak já nevím, mně to přijde takový občas mrtvý, že moc ty kapely nechodí na venek, že to tam někdo vyzkuší, mě si navalil svoje a... A jde to vidět i mezi tím publikem, jo? Ten vztah té kapely a publika, že na ty koncerty třeba ti lidi za stolik nechodí, jak třeba nevím, jak v jiných městech, ale třeba kdyby to srovnal s Brnem nebo možná třeba s Prahou, tak to je úplně něco jiného, že jo. A proto tady možná ani nejsou nějaké větší koncerty cizích kapel a jenom se tady vlastně plácá v klubu 20 lidí a to je tak všechno. No tak asi bych měl říct teda Nobody Sounds Paradise, jakože jsou to naši kámoši a možná, že kdyby oni nebyli, tak nejsou ani tady connection, protože jakože Kudla, ten kytarista, mi to hodně naučil a dával mě dobrý rady tady k tomuhle všemu a díky němu jsem vlastně se nějak tak odhodlal si najít kapelu a tady nějak založit to, co tady je, takže jednoznačně ty Nobody Sounds-y. Tě zdravíme, Kudlu a Myšia taky. Slavný, ale prostě uznávaný. Prostě mezi těma lidma, co poslouchají tu hudbu, to indíčko, tak prostě být jakýsi někdo. Respektuje. Ať víš, že to děláš dobře a to ty lidi taky tak cítí, že to není úplná sračka třeba. Jako některý kapely prostě chtějí slávu, peníze, ale prostě nám stačí tyko to uznání. A to, že nás to bude bavit, protože nás to baví, proto děláme. Vlastně myslím, že tohle říkají všichni kapely. Jako fanoušci se mají určitě na co těšit a právě bude to zajímavé. Možná teďka chystáme, možná teda nějaký trochu změny. Jako ne, přestane. Hudební rázu. Trochu posunte to indíčko. Já si bychom možná chtěli časem něco nahrát, tak třeba zase... Takže můžete čekat nahrávky.
Možná teda, možná, jako, teda to moc ne do toho, do toho koncertu. Takže tak třeba za 3 roky nebo 4. Takže na Facebooku Tape Connection, na Benzonu Tape Connection, a ještě na blogu? Blog, nevím, je tape-connection.blogspot.com. Tak takhle nás můžete najít a přidat se a poslouchat.